kamarádi. Vy ani nevíte, jak jste mě potěšili. Udělali jste mi velikou radost. Klárce a takovou ne, protože ona chudinka neví, proč tady má být. Že nemá narozeniny jako já a brácha. Ale řekněme, že tady je třeba i místo toho bráchy. Ale já jsem vám chtěl strašně poděkovat, protože mám dneska s bráchou ty narozeniny. A to, co tady se děje dneska kolem, to je možná největší dárek, který jsem v životě dostal. Představte si, já tady 2 roky vysedávám, povídám, furt tady něco tady řešíme. A nic se neděje. Nic nebylo moc vidět. Jako. A najednou, podívejte se, jsou tady ty ještěrky, je tady zahrazený celý náměstí, ten bordel, přijelo 9 kamionů, z nich se vykládá bizon, za ním je druhý bizon, ale pojď sem, to je důležitý. To je proto, že každý z vás svojí troškou jste tomu pomohli. Vy jste, já jsem blbeček, řekl před 2 lety, přivezem kolotoč, a vy jste každý museli něco udělat, aby to tady dneska bylo. A proto já říkám, že to je asi ten největší dárek. Tak jsem vám chtěl strašně moc poděkovat. Moc si toho vážím. Taky jsem překvapený byl a zaskočený, děkuju. A Klárka si myslí skoro to samý, akorát, že nemá ty narozeniny. Takže my jdeme na to s Klárkou. Hele, volím vám. A není ta voda, počkej, natoč to tu vodu, že to je vidět, že tam je ten led. Natoč to. Je tam led, ale helejte. Spravedlivýho se říká, spravedlivýho nepálí a šťastnýmu není zima. Takže to říkám já. A jdeme na to. A aby bylo jasný, že jsme v Plzni, na náměstí. Tak bych si právě tam byl ten postaviček. Klárka říká stačí, ale ještě pojede. Klárka říká stačí. Takže... Klári, pojďme! Co? Dobrý. Tak 3, 2, 1, teď! Yeah.